Milí posluchači, vítám vás v dnešním pořadu. Je pátek 24.3.2023 a my si v tomto dvouhodinovém pořadu povíme spousta novinek z celého světa, připomeneme si události a samozřejmě nebude chybět ani hudba. Takže já vám přeji pěkný poslech. Takže úplně jako první si připomeneme jednu nesmírně smutnou událost, která se stala 24.3.1999 v Jugoslávii a jedná se o takzvané humanitární bombardování. Já bych zde na úvod přednesla slova Jaroslava Foldiny, které publikoval dnes na svém facebookovém profilu, takže cituji. 23. března 1999 vydal tehdejší generální tajemník NATO Javier Solana příkaz k bombardování Srbska, které začalo 24. března, tedy roku 1999. Tato akce se stala nechvalně známou jako takzvané humanitární bombardování, jak byla nazvána jeho tehdejšími podporovateli, jako například Václavem Havlem. Válka bez mandátu OSN je agresí. Motivem bombardování Svazové republiky Jugoslávie byla snaha Západu přinutit jugoslávskou vládu, vedenou Slobodanem Miloševičem, k ukončení zásahů na území tehdejší Jugoslávie na Kosovu. K nímž docházelo v rámci ozbrojeného konfliktu mezi jugoslávskou armádou na jedné straně a takzvanou albánskou osvobozeneckou armádou Kosova. Ve skutečnosti teroristickou organizací financovanou z kriminální činnosti na straně druhé. Více jak 2500 zavražděných vojáků, civilistů i dětí. 17.4. kazetová bomba zabila tříletou Miliči Rakič. Následovalo mnoho dalších dětí. Před 24 roky právě v tuto dobu začaly na Svazovou republiku Jugoslávie dopadat bomby, rakety s plochou dráhou letu, začaly zabíjet civilní obyvatelstvo, ničit školy, infrastrukturu, nemocnice a působit ohromné zlo. Tento útok nejsilnějšího vojenského svazku na světě proti 10milionovému národu v Evropě. 78 dní trvalo bombardování Jugoslávie, byly ničeny mosty, školy, elektrárny, továrny, umírali civilisté, byly použity tisíce tun bomb, kazetových bomb, které jsou v rozporu s mezinárodními úmluvami. Byl použit ochuzený uran, který dodneška po celé bývalé Jugoslávii, jak v Černé hoře, tak v Srbsku, zabíjí lidi tím, že onemocnili rakovinou. Ministryně obrany USA Albrightová si asi dělala čárky na dveřích. Po několika letech jí kosovský premiér a prezident Hači odměnil. Prodal jí akcie kosovského telekomu, na kterých vydělala 20 milionů dolarů. Takže tato slova publikoval poslanec SPD Jaroslav Foldina, takto se vyjádřil k tomuto nešťastnému výročí na svém facebookovém profilu. Takže dnes večer ve 20 hodin se bude konat před velvyslanectvím Srbské republiky Mostecká 15, Praha 1 na Malé Straně pietní akt ke 24. výročí agrese NATO proti Jugoslávii a uctění nevinných obětí. Tyto pietní akty se konají každoročně a jelikož je to od těch 20 hodin, tak my si nyní pustíme převzatý pořad z facebookových stránek Raptor TV a je to záznam loňského
pietního aktu z Prahy před tou srbskou ambasádou, takže si to připomeneme tímto pořadem, protože jak jsem již podotkla, tyto pietní akty začínají vždy ve 20 hodin a tak dnes si musíme z těchto důvodů od těch 17 hodin pustit ten záznam z loňska, což samozřejmě na tématu vůbec nic nemění. Je velice důležité si připomínat tyto události, protože jak sami vidíte, ve světě se toho stále děje více než dost. Historie má poučit lidstvo, aby neopakovali chyby, alespoň tak by to mělo být. Sešli jsme se tady v Mostecké ulici v Praze při příležitosti 23. výročí bombardování Jugoslávie NATO. Tak a uslyšíte. Abychom vzpomněli obětí agrese států NATO proti Jugoslávii, jmenovitě proti Srbsku a Černé Hoře, které tehdy Jugoslávii ještě představovali. Dovolte, abych na začátek přivítal zpěvačku Národního divadla, paní Pavlínu Sinič, která nám zaspívá hymnu srbskou. Dobrý večer, prosím vás, nejsem Národního divadla, ale zpívala jsem ve Státní opeře, takže to je jedno. Bože pravde, když to spase, od propasti dosad nás, čuj odsad naše glase, i odsad nám budi spas. Mučno slovo panu poslanci za SPD Jaroslavu Foldynovi. Děkuju za ten mikrofon a za slovo. Nemám nikdy radost, když tu musím stát, když stojím před tou historickou budovou, kterou daroval Tomáš Garrigue Masaryk Jugoslávii v 18. roce. Ten Tomáš Garrigue Masaryk, který budoval náš stát, a aby mohl cestovat, tak měl v kapse pas. Ten pas byl srbský. Tomáš Garrigue Masaryk budoval naši zemi se srbským pasem. Možná proto nás je tady teď tolik, že si to uvědomujeme. Bohužel, nevždy a ne především politici si uvědomují některé fakta a pravdy. Stojíme tu ve 20 hodin, 24. března 22. Přesně v těchto 20 hodin 24. března 1999 vzlétly k nebi první salvy největšího vojenského uskupení na světě. Aliance NATO zahájila nevyhlášený útok na Svazovou republiku Jugoslávii. Na 10 milionů lidí začaly dopadat bomby států Aliance NATO. Bez vyhlášení války, bez rezoluce Rady bezpečnosti OSN, to znamená, byly porušeny všechny mezinárodní práva. Ano, 24. března 1999
přestalo platit mezinárodní právo. A s tím se potýkáme do dneška. Začalo platit právo silnějšího. Začalo platit právo, že kdo má rakety a zbraně, může zabíjet. A také zabíjel. Na Jugoslávii dopadaly bomby 78 dní. 78 dní byla vedena válka proti infrastruktuře Republiky Jugoslávie, která se skládala ze Srbska a z Černé Hory. Byly likvidovány továrny, mosty, elektrárny. Bohužel i nemocnice někdy. Bohužel i celá města jako Surdulice. Oni tomu říkali kolaterální chyba. Kolaterální chyba. Ztráta. Oni, ti, kteří valeli největšímu válečnému uskupení té doby, bombardovali 10milionový národ, tak jak jsme my, téměř uprostřed Evropy. Zabíjeli civilisti, likvidovali jejich fabriky, házeli kazetové bomby, házeli grafitové bomby na jejich elektrárny, aby nešla elektrika. A hostejno, že v nemocnici, hostejno, že v porodnici, kde byly děti, házeli bomby v rozporu s mezinárodním právem. A to se děje prostě pořád. Bylo porušeno mezinárodní právo. Mezinárodní právo se stalo trhacím kalendářem. A tenkrát nikdo nezvykl. Všem to bylo jedno. Ale i tady se sešlo pár lidí a scházíme se tady 23 let. 23 let vždycky přijdeme, abychom uctili památku těch, kteří položili životy v té agresivní akci, kterou provedli státy NATO. Říkali tomu milosrdný anděl. Podivné jméno na akci, která rozbíjí infrastrukturu fungujícího státu a která padá na lidi v Surdulici, v Niši, na tržnici, která rozbíjí rychlíky, přestože pilot říká, je to rychlík, je to civilní vlak. Splňte rozkaz. Znělo. Odpověď. A odpověď byla, že byl rychlík zastaven. To všechno se tady stalo před 23 lety. A vy jste téměř nedostávali žádné informace. Nikdo o tom nevěděl. Mohli jste se to dozvědět maximálně ze dvou, ze tří zpráv. Ale nic se nedělo. Všichni byli jen naprosto v klidu. Naprosto v klidu, že bylo porušeno mezinárodní právo a právo se stalo právem silnějšího. To přeci není možné, abychom tolerovali. A my právě proto, že my jsme vznikli ve stejných podmínkách jako ta Jugoslávie, jako následně potom Srbsko a Černá Hora. My si to uvědomujeme. Ale kde si to uvědomovali ti politici? Já vnímám omluvu prezidenta republiky, kterou nedávno pronesl k srbskému lidu. Já to vnímám. Málo kdy to, který politik udělal. I pan Schröder říká, že to bylo jinak. I pan ministr zahraničních věcí Německa. I celá řada generálů. Ale to je pozdě. Nikdo nevrátí život Milici Rakić. 17. dubna kazetová bomba, která byla použita v rozporu s mezinárodním právem, v Batajnici zabila 3letou Milici Rakić. Dnes jí by jí bylo 26 let. Stala by tady s náma. Ale nestihla. A plakal tu někdo z těch politiků? Neplakal. Ne, bylo jim to jedno. Završili to dokonce v roce 2008, když přijeli do Teplic jako banda loupežníků a uznali Kosovo. To, co vytvořili. Uznali ten prapodivný stát. Ale jako loupežníci. Ani to neměli v programu. Tak to se přeci nechovají demokraticky zvolení politici. A já jsem rád, že vy přicházíte i po těch 23 letech. Přijdete a mlčky tiše vzpomenete na ty lidi, kteří zemřeli, a vzpomenete na to, že bylo porušeno mezinárodní právo. My už nechceme, aby se kdekoliv na světě porušovalo mezinárodní právo. My nechceme, aby lidi umírali ve válkách, které jsou vedeny jenom proto, že to chtějí politici. Pár politiků, kteří z toho mají peníze. A já záměrně nebudu mluvit o detailech některých politiků. Protože třeba se to dneska nehodí. Protože my jsme slušní lidi. Narodil od celé řady bandy, která takto rozhodla o lidech. O těch, kteří nemohli rozhodnout jinak. Já vám děkuju. Já nevím, co bych ještě řekl.
Já bych jenom připomenul, co všechno znamenala ta bombardovací akce států NATO. Bylo provedeno 2300 leteckých útoků a na Srbsko bylo vystříleno a vybombardováno 22 tisíc tun vojenského materiálu a munice. Odpáleno bylo 1300 tomahavků, to jsou ty nízkoletící křižující rakety. Byly použity kazetové bomby, které rozhodí takové malé bombičky okolo a jsou určeny pouze na ničení živé síly, jenom na vyhubení civilistů. Bylo zabito podle některých údajů skoro 2000 srbských a černohorských vojáků a určitě přes 2000 civilistů, kteří za nic nemohli. Upozornili, že ten útok byl veden na zemi, která nikoho neohrožovala, žádného ze svých sousedů neohrožovala. A byl veden proto, aby byla Jugoslávie zničena, protože Jugoslávie jako multietnický, mnohonárodní a mnohonáboženský stát bylo konkurenčním projektem Evropské unie, která tehdy vznikala. A Německo se zasloužilo za to, že začaly na jím území války. Že začaly války v Slovensku, v Chorvatsku, v Bosně. Nakonec se přidali i Američani na straně muslimů, kteří byli rádi z Afghánistánu. A v Bosně podporovali džihad, na Kosovu podporovali místní gengy, které se k džihadu taky hlásily. Bylo rozbito přes 3000 objektů, jako jsou školy, nemocnice nebo správní budovy. Bylo poškozeno přes 148 historických objektů, většinou církevních. Bylo zničeno 54 objektů dopravní infrastruktury, 145 mostů. Ty plánovači na to byli tak blbí, neznalí věci, že třeba nechali zničit mosty přes Dunaj nahoře v Novém Sadu. A Nový Sad byl známý tím, že tam se volilo proti Miloševičovi. To zničení mostů v Novém Sadu nemá žádnou logiku, to je čistý barbarství, bez důvodu. 176 kulturních památek bylo poškozeno, z toho 23 středověkých klášterů. Celkové škody se odhadují někdy na 30 až na 100 miliard dolarů. V tehdejších dolarů, dneska už ta inflace trošku z toho sebrala. Odhaduje se, že 50 miliard dolarů bylo přímé ztráty na výrobě, na zničení výrobních zařízení a dalších 50 bylo na výpadku výroby, to znamená těch 100 miliard dolarů je asi to nejpravděpodobnější číslo. Já bych teď předal slovo panu Krajčovi, který tady reprezentuje České bílové hnutí. Vážení přátelé, pěkný večer. Dovolte mi, abych vám především poděkoval, že jste zde dneska přišli vzpomenout ty události, které začaly přesně před 23 lety, že jste nezapomněli na tu zločinnou, kriminální agresi paktu NATO proti nám tak brzkému lidu tehdejší Jugoslávie. Byla to prašnostá agrese proti lidem Srbska, proti lidem Černé Hory. Bylo tady řečeno, že cílem těch tisíců bomb a raket NATO byly továrny, mosty, elektrárny a také lidská obydlí. Když zde správně byl zmíněn případ milici Rakič, tříleté holčičky, která byla v Bělehradě zavražděna paktem NATO, tak mi dovolte dodat, že takových dětských obětí tohoto zločinného paktu bylo v Jugoslávii celkem 89. 89 dětí, 80 zavražděných malých Jugoslávců, na které dopadly bomby a rakety zločinného paktu NATO, kterého jsme tehdy jako Česká republika byli bohužel již členem. A
Já bych toto připomenul i proto, že když nám dneska někteří naši mocní vykládají, že zrovna tento pakt NATO je to, co ochrání Českou republiku nebo ochrání mír v Evropě, tak skutek, který se stal před 23 lety, hovoří o jasném opaku. A proto je při paměti těch nespočetných obětí v tehdejší Jugoslávii se domnívám, že musíme odmítnout všechny hlasy po tom, aby Česká republika byla ještě více zapojena do paktu NATO, aby zde dokonce vznikaly cizí vojenské základny pod jeho hlavičkou, anebo aby se Česká republika podílela na podobných zločinech, jako byl ten v Jugoslávii před 23 lety. Tedy ještě jednou mi dovolte vám poděkovat za to, že nezapomínáme společně na agresi paktu NATO v roce 99, na její oběti a že nezapomínáme ani na ty, kteří byli strůjci tohoto zločinu a že jim nikdy neodpustíme. Děkuji. Děkuji mnohokrát. Marek Řezanka napsal báseň, kterou nám teď přečte Eva Novotná. Nezapomeňme slzy dětských očí na utrpení mladé čerstvé vdovy. Kam jednou válka svojí nohou vkročí, tam humanita první vyhladoví. Nezapomeňme na domovy v sutích, na lidi, kteří přišli o vše cené, na ty, kdo z křesel jiné padnout nutí, na velké sny, tak krutě utracené. Na hřnění bomb, jež prosby nezastaví, na schvalování, co se schválit nedá. Nezapomeňme hlavně na bezpráví, na krev, v níž ležel vedle vnuka děda. Nezapomeňme na cynické lhaní, jak bez váhání jedni druhé ničí, na příběh hrůze, který nepřehání, na chladný kámen, jež je všech a ničí. Na živoření těch, kteří se plouží, jen pouhé stíny osob, jež dřív žili, na kusy těl, co válely se v louži, aby snad jisté plány nekřížily. Na to, kým jsme a kým bychom být měli, jaká je vlastně naše integrita, snad nikdo z nás nechce být osamělý. Nezapomeňme, všechno se nám sčítá. A teď bych pozval k mikrofonu pana europoslance za SPD, doktora Ivana Davida. Budu to číst, protože budu citovat. Vážení přátelé, dnes si připomínáme 23. výročí 78-denního bombardování Srbska s tisícovkami civilních obětí, zničenou infrastrukturou v rozsahu desítek miliard dolarů a odtržením území, na kterém pak kosovská soldateska prováděla genocidu a obchodovala s orgány zavražděných civilistů. Je hořkou ironií, že si americká armáda přizvala k bombardování vnuky bojovníků německé nacistické armády, která bombardovala Srbsko o 57 let dříve. Tato genocida zůstala bez potrestání a byla nepochybnou agresí podle mezinárodního práva, jak tehdy řekl ve vládě místopředseda vlády doktor Rychetský, ale pak hlasoval pro. Srbsko Spojené státy ničím neohrožovalo a Spojené státy neměly pro vojenský zásah mandát OSN. Pokud by existoval, nemohl by umožňovat bombardování civilních cílů. Viděli jsme video, na kterém si Joe Biden jako senátor veřejně pochvaloval, že to byl on, kdo navrhl bombardování Bělehradu, mostů a civilní infrastruktury. Stejný dnes už jako prezident má dnes tu drzost, že někoho označuje jako válečného zločince. Spojené státy si na odtrženém Kosovu vybudovali druhou největší vojenskou základnu v Evropě, Bondsteel.
Dovolte mi v této souvislosti několik osobních vzpomínek, protože jsem v té době byl členem vlády České republiky. Přihlášku do Severoatlantického paktu podala některá z předchozích vlád ODS a my jsme od počátku slýchali, co všechno ještě musíme splnit, abychom jako Česká republika byli hodní členství v Severoatlantickém paktu. A náhle, naprosto nečekaně a bez dalších podmínek, jsme byli informováni, že jsme byli vstoupeni do Severoatlantického paktu. Důvod byl zcela jasný za několik dní. Na tajném jednání vlády, které jakoby mělo řešit zcela jiné problémy, a o němž jsem tehdy nevěděl, že bylo záměrně takto zinscenováno, přišel v 11 v noci telefonát, že má vláda České republiky do půlnoci rozhodnout, zda podpoří za prvé přelety letadel Severoatlantického paktu přes své území a za druhé zda souhlasí s collateral effects, tedy zda je srozuměna s vedlejšími účinky, tedy ztrátami na životech civilního obyvatelstva a škodami na nevojenském majetku. Do půlnoci diskuze ve vládě neskončila a proto jsme žádali o prodloužení času. Bohužel z 19 členů vlády hlasovali proti jen 3, 2 se zdrželi hlasování. Za několik dní jsem cestoval na jednání evropských ministrů zdravotnictví do Athén. Na letišti mě čekal český velvyslanec, který mě oznámil, že se ještě nejméně 2 hodiny do hotelu nedostanu, protože Athény jsou neprůjezdné. V ulicích je 1 000 000 protestujících proti bombardování Jugoslávie. Včera zemřela ministryně zahraničí Spojených států z doby bombardování Madeleine Albrightová. Bylo by spravedlivé, kdyby za všechno, co spáchala, pomohl do pekla doprovodit vězeňský lékař. Na peklo ale nevěřím, i když pozemská spravedlnost někdy straní vrahům spíš než jejich obětem. Albrightová Spojené státy považovala za nepostradatelný národ, pokud jde o používání diplomacie podporované použitím síly obraně demokratických hodnot ve světě. Řekla, stojíme vysoko a vidíme dál než jiné země do budoucnosti a vidíme, že tu hrozí nebezpečí nám všem. Řekla to v roce 1998 v televizi NBC. Vím, že američtí muži a ženy v uniformách jsou vždy připraveni obětovat se pro svobodu, demokracii a americký způsob života. My si ale neděláme žádné iluze. Zprávu o smrti Albrightové provázela oficiální slova vděčnosti a lítosti. Většinou je připisován boj za demokracii a zapomíná se na její účast na vraždách. Nevadí ani prohlášení, že 500 000 mrtvých dětí stálo za to. Vím, že dnes jsme na pietním shromáždění. Přesto jsem přesvědčen, že stojí za připomenutí, kdo a za co ji tak oceňuje. Měli bychom vědět, kdo nás reprezentuje v České republice a v Evropské unii. Výroky se liší mírou bizarnosti s ohledem na dílo, které po sobě zanechala. Podle Joe Bidena byla vždy silou dobra, lásky, slušnosti a svobody. Víme, že jeho představa dobra je perverzní. Sám podporoval vraždění civilních obyvatel cizí země stejně jako ona. Místopředseda Evropské komise a hlavní propagátor Green Deal Timmermans je hluboce zasažený odchodem pro její moudrost, smysl pro humor a přátelství. Její odvaha byla pro něj vždy inspirací. Vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční politiku Josep Borrell je hluboce nešťasten z této ztráty, neboť formovala globální politiku a podporovala demokracii po celém světě, od Afrického rohu přes Bosnu a Hercegovinu až po Blízký východ. Podle představitele Evropské lidové strany Manfreda Webera dala ikonou světového ženského vůdcovství a silným hlasem ochrany míru a svobody ve světě. Podle pracovníka Českého rozhlasu v unijních strukturách Filipa Nerada měla velkou zásluhu na rozšiřování Severoatlantického paktu o země východní Evropy a za to jí musíme být vděční. Petr Fiala z ODS mění,
že málo kdo ze světových politiků vykonal tolik pro naši zemi. Podle Dity Charanzové z hnutí ANO odešla výjimečná žena, která nesmírně pomohla naší zemi. Poslanec Tomáš Černín z TOP 09 obdivuje jako anděla strážného naší země a připomněl, že od Václava Havla obdržela Řád bílého lva z řetězem. Podle bývalého velvyslance Michála Žantovského byla jednou z posledních představitelek internacionalistické zahraniční politiky USA. Podle Jiřího Drahoše jí vděčíme za prestiž České republiky ve světě. Podle piráta Ivana Bartoše byla zastánkyní svobody a demokracie. Podle Marka Výborného z KDU-ČSL odešla noblesní dáma a náš člověk ve Washingtonu. Podle Tomáše Petříčka z ČSSD byla pro mnohé inspirací, věřila v hodnoty, jako je spravedlnost, demokracie, svoboda a solidarita. Pokud nás budou reprezentovat obdivovatelé organizátorů masových vražd, sotva bude na světě lépe. Příští týden odlétám do Bělehradu jako pozorovatel voleb v Srbsku. Doufám, že si tato těžce zkoušená země zvolí reprezentaci, která bude důsledně hájit zájmy obyvatel své země. Děkujeme panu poslanci Davidovi. Chci jenom připomenout, že Madeleine Albrightová je vina tím, jak špatně nebo důsledně vedla rozhovory v Rambuje. To byly rozhovory, které byly mezi delegací jugoslávskou a delegací kosovských Albánců. Nikdy je k sobě nepustila, nikdy je nedovolila, jednali spolu. Vždycky byl mezi nimi prostředník, který byl pod její kontrolou. A když Srbové souhlasili se vším, jenom s tím, že Kosovo nebude odtrženo, a vypadalo to, že neúspěch v Rambuje bude na Albáncích, tak ona dala dodatek k navrhované smlouvě a ten dodatek znamenal v podstatě okupaci celé Jugoslávie. S tím, že i přístavy, letiště, silnice i kasárna budou zdarma k dispozici armádám NATO. No tohle to žádná suverénní země nemůže připustit. Takže se bylo řekli, že ne, a vina byla na nich. Rozumíte, taková to byla ženská. Doufám, že v pekle od ní dobře přitápí tím jim kotlem. Když si všimněte, Spojené státy a NATO roznášejí všude demokracii. Nikde nezačali válku. Nikde do dneška žádná demokracie není. Není ani na Kosovu, to je země, která je ovládaná gangstry, není nikde v Iráku, není v Sýrii ještě, na těch územích, kde Američani stále jsou, není v Libii, v Afghánistánu samozřejmě. Jo, takže bylo by dobré si to uvědomit, co všechno za těma frázema, blbýma frázema o svobodě demokracie je. Je to jenom kořist uchvátit tu planetu, vycucávat národy této planety pro svoje dobro. Spojené státy jsou planetární parazit. Zlo, ano, je to zlo. Prosil bych paní spisovatelku Elku Procházkovou, aby se ujala mikrofonu. Dobrý večer, milí přátelé, já jsem si svůj příspěvek taky napsala, nejen proto, že v něm budu taky citovat, ale i proto, aby mohl být zveřejněn na některém z takzvaně dezinformačních webů. Nazvala jsem jej letos od humanitárního bombardování k demokratické cenzuře. 8 dní po překotném přijetí České republiky do NATO byla vláda Miloše Zemana na nočním jednání z 19. na 20. března 1999 vyrušena telefonátem z Washingtonu
a požádána, aby poskytla vzdušný prostor republiky k přeletům bombardéru na Bělehrad. Po dlouhém rokování došlo k hlasování, v němž vláda České republiky vyjádřila většinový souhlas, a to i s vědomím toho, že v průběhu bombardování dojde k takzvaným vedlejším účinkům, tedy civilním obětem. Pouze tři ministři tehdy hlasovali proti, jeden je tady dnes s námi. Letadla odstartovala 24. března. Vojenská akce byla uskutečněna bez mandátu OSN. Česká vláda vydala krátce po zahájení bombardování oficiální stanovisko, ve kterém prohlásila, že při řešení kosovské krize dává vždy přednost diplomatickému řešení a lituje, že se tohoto řešení nepodařilo dosáhnout. Reakce na bombardování Jugoslávie vojsky NATO byla rozdílná napříč českým politickým spektrem. K největším kritikům bombardování patřili poslanci komunistické strany. Její tehdejší předseda Miroslav Grebeníček odsuzoval údery NATO bez schválení Rady bezpečnosti OSN. Cituji. S politováním konstatujeme, že také Česká republika se svým vstupem do NATO zařadila mezi země, které se na agresi vůči Jugoslávii mají podílet, napsal v prohlášení. Jde o porušení mezinárodního práva a o akt otevřené agrese, který vůbec nebere ohled na utrpení civilních obyvatel. Dalším z odpůrců řešení NATO byl místopředseda výboru sněmovny pro evropskou integraci Vladimír Laštůvka, který se vyjádřil, že válečná operace proti suverénnímu státu je precedens v historii aliance. Je to operace zcela zjevně bez mandátu a je i v rozporu se článkem 1 Washingtonské smlouvy, která se odvolává na chartu OSN. Také premiér Miloš Zeman a předseda poslanecké sněmovny Václav Klaus i mnoho politiků z řad sociálně demokratické strany vyjadřovali osobní nesouhlas s bombardováním. Někteří s mnohomluvností zastřešující opatrnost, jiní otevřeně a stručně, jako zde přítomný pan Foldyna. Naopak horlivými zastánci leteckých útoků byli představitelé menších politických parlamentních stran Unie svobody a KDU ČSL. Poslanec Unie svobody Michal Lobkovic se vyjádřil takto. Ve chvíli, kdy se NATO rozhodlo zasáhnout, je prostě povinností všech politiků držet basu a kromě postkomunistů a fašistů v Evropě také všichni basu drží, řekl. Nejvýznamnějším z těch, co basu drželi, byl prezident Václav Havel, který letecké údery schvaloval jako humanitární bombardování. Ničení a zabíjení trvalo 78 dní a nocí. Teprve potom Rada bezpečnosti OSN vydala rezoluci číslo 1244, která přiměla na to ukončit nálety, ale další body této rezoluce požadující, aby Kosovo zůstalo integrální součástí svrchovaného Srbska a definující bezpečnostní podmínky soužití obyvatel, už splněny nebyly. Podlomená autorita OSN nezabránila následnému odtržení Kosova a jeho nelegálnímu uznání. Zbudování obrovské vojenské základny USA v protektorátu Kosovo se pak stalo dalším krokem na cestě směřující k násilné přeměně světa. Při plánování přeměny bylo zabíjení civilistů od počátku výslovným předpokladem. Dalším předpokladem bylo a je zabíjení pravdy. V době agresivního zásahu NATO proti Jugoslávii ještě v České republice neexistovala
alternativní internetová média. Kromě televize přinášely pravidelné informace dva hlavní deníky, Mladá fronta Dnes a Právo. Zatímco reportéři Mladé fronty až na čestné výjimky psali naprosto tendenčně ve prospěch NATO, Právo se pokoušelo o objektivnější zpravodajství a publikovalo i články, které vyjadřovaly negativní postoj k úderům. Na titulní straně deníku například vyšel článek o nesouhlasu Řecka s bombardováním Jugoslávie nazvaný Řecko pro zastavení náletu. Záporný postoj k leteckým útokům vyjadřoval i rozhovor Igora Brusla s jugoslávským basketbalistou Goranem Adžičem, působícím v České lize, který se vyjádřil: mrzí mě, že v televizi jsou informace značně zkreslené, protože většina raket Američanů nezasáhla určené cíle. Umírají nevinní spící lidé, kdežto CNN nebo BBC hovoří o úspěchu agresora, řekl Adžič a Právo to publikovalo. I Česká televize tehdy občas v rámci vyváženosti přizvala do debaty odpůrce bombardování. Omluva Miloše Zemana, ve které po 20 letech uznal, že bombardování Jugoslávie bylo mocenskou arogancí, přišla, tak říkajíc, s křížkem po funuse. Protože mezi tím mocenská arogance ve jménu lidských práv a demokracie řádila v Iráku, Libii, Sýrii, Afghánistánu a v dalších zemích nepřizpůsobivých k požadavkům USA. V Evropě bylo Srbsko a jeho oběti první na řadě. Pak se v hledáčku mocenské arogance ocitla i Ukrajina. Násilný převrat v Kyjevě 2014, dotovaný z amerického státního rozpočtu, byl oslavován jako vítězství demokracie. A kdo to vnímal jinak, riskoval i život. Vzpomeňme i nyní na oběti upálení v Oděse. Ten zločin masové vraždy do dneška zůstal nevyšetřen a nepotrestán. Evropští politici, kteří zavírali oči před fakty o nacistické genocidě na Donbasu, dnes mužně burcují do zbraně proti Ruské federaci. K jejímuž varování byly opakovaně hluší. Zamlčování příčin, které vedly k vyprovokovanému zásahu ruské armády na Ukrajině, připomíná všeobecné spiknutí a ti, kdo se na něm nepodílejí, jsou označováni za nepřátelé. Od počátku konfliktu jsou v České republice nezákonně na příkaz vlády blokovány nezávislé zpravodajské weby a ochotní udavači čmuchají po internetových diskuzích a zbaběle nahlašují statečné, kteří se s takzvanou demokratickou cenzurou nesmířili. Epocha jediné povolené pravdy se znovu vrátila a nutí každého z nás, aby se zařadil buď podle své zbabilosti, nebo podle své odvahy a svého svědomí. Funguje to. Mnozí už se bojí přihlásit se k pravdě, aby ho nepotrestalo. Podle nového sazebníku, který aktualizoval nejvyšší státní zástupce České republiky. Když je nenávist k Rusům oficiálním nápěvem, pak je o trouby andělské rvačka. V naší zemi už je to tradice, že kde jaký postrašený trouba se hrne do kapely, je mu jedno, že je to kapela funebráků. Hlavně, že si na chvíli taky brzne při té společné cestě ke hřbitovu. Neboť od bombardování Jugoslávie dostala fasáda Evropského domu trhliny a nyní přichází na řadu bourání nosných zdí. Ani fašistické praktiky už nejsou tabu. Stávají se rehabilitovaným manuálem, jak zastrašovat lidi.
kdybychom své dnešní naléhavé projevy směli přednést ve veřejnoprávní televizi, jsem si jistá, že by zneklidnili mnoho doposud důvěřivých nebo lhostejných občanů. Tu možnost ale nemáme. Ocitli jsme se v kladbě, jsme podezřelí kacíři, protože jsme nepodlehli démonu souhlasu a varujeme před ním. Démon souhlasu je parazit, který požírá mozek člověka vůči jeho schopnosti přemýšlet a na uvolněné místo klade své výtrusy. Můžeš mě podepřít? Mě. Lidé, u nichž démon souhlas už bivakuje, vypadají na první pohled normálně. Teprve, když začnou mluvit, poznáme, že nedokážou přemýšlet samostatně a tak pouštějí ke slovu svého parazita. Nejděsivější je, že si svůj stav neuvědomují. Všimněme si, že většina lidí, kteří se stali hostitelem démona souhlasu, vnímá svou situaci s povděkem, je pohodlné nemuset přemýšlet. Je pohodlné stát v houfu a vykřikovat to, co démon souhlasu vyplodil. A přitom jsou dějiny našeho národa plné bojů o svobodu slova. Vítězství nikdy nebylo uznané na dlouho, zatímco trest za ně pokaždé přišel velmi rychle. Jakoby pravda směla prozářit mlhu nad naší domovskou kotlinou vždy jen v krátkých, intenzivních záblescích. Stopy těch světlých okamžiků naší historie však dosud nezmizely pod závalem globalizačních bagrů a stále z nich lze vyčíst paměťovou mapu napříč generacemi. Svět bez vzpomínek a bez odkazu na dávná vítězství se sice už ohlašuje duněním jako blížící se bouře, ale stále nám zbývá čas postavit zátarasy a sešikovat se k bitvě proti lži. Nečekejme, že ten boj proti zničujícímu démonu souhlasu bude poslední, nebude. Ale nejít do něj by znamenalo zradit osudový úkol, který Čechové, včetně Moravanů a Slezanů, na sebe od pradávna vzali. Naši předkové bránili svobodu slova a názoru a víry vozovou hradbou. Dnes v zemi bez suverénní armády musíme samotné slovo používat jako munici. Každý výstřel někoho probudí a ozáří mu cestu. Nesmíme právo na svobodu slova vzdát, protože jinak tu cestu budou určovat noční pochodňové průvody nácků. Děkuji za pozornost. Přátelé, kauza Kosovo a kauza Jugoslávie rozbité ještě nekončí. Na Kosovu vládne mafie, je to stát, který není schopen sám existovat, je dotován Evropskou unií, je okupován mnoha armádami, především států NATO, je tam mise Evropské unie, která má vymoci právo. Právo na Kosovu se vymoci dá velmi těžko. Soudy s bývalými vůdci UČK, válečnými zločinci, probíhají v Bruselu, v Hágu, u zvláštního soudu, protože všechny předchozí pokusy končily smrtí svědků a propuštění pro nedostatek důkazů hlavních viníků. Ti hlavní viníci byli ve vysokých státních funkcích na Kosovu. Například Tači, to byl prezident, Haradinaj, ministerský předseda, mnoho dalších bylo v poslaneckých křeslech. Uvědomte si, že v každém evropském státě nebo v každém státě na světě je nějaká mafie. Ale jediný stát, který mafie dostala, je Kosovo.
Takže sledujte pozorně, co se děje na Kosovo dál. Je tam neustále útlak na nealbánské menšiny, které jsou vyháněny, jsou pod kriminálním tlakem. Nezapomínejme na ty lidi, když se ona o nich nepíše. Přátelé, děkuji vám, že jste se sešli tady s náma. Za rok se tady zase uvidíme a uzavírám naše větní setkání. Děkuji. A nyní následuje hudební přestávka. A nyní po hudební přestávce si povíme nějaké ty novinky, co se týče Itálie. Tak například demokratická strana PD osvobozuje romské kapsářky, které využívají dětí a těhotenství, aby se vyhnuli vězení a pokračovali v páchání trestné činnosti, což je opravdu něco neskutečného. Bohužel, tento fenomén v Itálii je velice častý, mluví se o tom, a proimigrantská, progresivistická, levicová strana PD stále stojí na straně migrantů, cizinců, menšin i v těch případech, kdy konají kriminální skutky, kdy konají trestnou činnost, což je opravdu ostudné. My jsme toto téma jemně naťukli už minulý pátek, kde jsem říkala, že radní z Milána se obořila dokonce, anebo ještě lépe nazvala násilím to, že lidé, když nafilmují jejich krádeže, jejich činnost, kdy okrádají lidi například v autobusech a tak dále, tak to nazvala násilím. Upozorňuje na to, co oni dělají a dělají to opravdu běžně. Ve velkých městech je to obrovský problém. Nicméně Salviniho Liga schválila zákon v Komisi pro spravedlnost a okamžitě text znovu předloží a je to opravdu otázka zdraví, spravedlnosti a zdravého rozumu. Vyjádřil se k tomu takto i Matteo Salvini na svých stránkách na facebookovém profilu. Takže to, že Partito Democratico o tomto nechtělo v žádném případě diskutovat na půdě parlamentu, nechtělo se tím zaobývat, to neznamená, že samozřejmě to nebude. Naštěstí zde máme středopravicovou vládu, která tyto věci nebude tolerovat. No, ale máme tady taky dobrou zprávu, dá se říct, ze světa sportu. Transgender atletky, světová atletika zakazuje účast v ženských soutěžích. Případy Semenya, Thomas a Hubbard. Prezident světové atletiky Sebastian Coe, chraňme ženy. Takže toto byl titulek a podtitulek článku z italského deníku Messenger, který vyšel včera ve čtvrtek 23. března 2023. Světová atletika říká ne účasti transgender žen v soutěžích v ženské kategorii. I když je zákaz spíše teoretický, to říká prezident World Athletic Sebastian Coe, že nejsou žádní transgender sportovci na světové úrovni, to upřesnil tedy, rozhodnutí postavit bariéru znovu otevírá otázky. Vždy je těžké zaujmout stanovisko, když jsou práva dvou skupin v konfliktu, ale rozhodli jsme se chránit ženy, vysvětlil Coe. A to mimochodem v ten den, kdy jeho federace také zopakovala vyloučení z mezinárodních soutěží pro Rusy a Bělorusy. No, takže tato organizace tím umístila opravdu velkou překážku
protože MOV, Mezinárodní olympijský výbor, měl v úmyslu je přijmout do Paříže 2024 jako neutrální ty transgendery. Je tu ale i další rána v uvozovkách, která křižuje světovým sportem. Loni v listopadu MOV vyzval všechny mezinárodní federace, aby definovaly pravidla pro účast transgender lidí. Téma, ve kterém jsou šampioni a bývalí šampioni rozděleni a hledají vysvětlení od vědy. Mezi nejzarytější odpůrce, ano, práva transgender lidí patří také Martina Navrátilová, bývalá bojovnice za práva homosexuálů, jejíž odpor k soutěžím, v níž spolu soutěží transgender a ženy, vyvolal kontroverze a debaty. Není to jen o problémech, jako je ta dívka ze západní Virginie, která jako transgender žena žádá o účast v atletických soutěžích se svými společníky. Případ skončil u nejvyššího soudu USA. Tento ideál sportu se ocitl na křižovatce v Tokiu, když se Novozélanďanka Laurel Hubbard, prvorozená mužská atletka, zúčastnila olympijského turnaje ve vzpírání žen. Byl to předěl, který nazval všechny hlavní disciplíny, zejména ty, ve kterých převládá síla, vytrvalost a anaerobní kapacita, aby si položili otázku, do jaké míry se střetává právo transgender ženy soutěžit s právem jejich soupeřů nezabývat se fyzickými výhodami spojených s procesem proměny. Světová cyklistika prodloužila přechodné období z 12 na 24 měsíců, během kterých musí mít transgender ženy nízkou hladinu testosteronu, než se zařadí do kategorie odpovídající jejich nové genderové identitě. Plavání omezilo přístup svých ženských kategorií na plavkyně, které se staly ženami před pubertou. Stejně jako to nyní udělala atletika. Řešení, které vylučuje téměř všechny transgender sportovce, jejichž přechod obvykle začíná později. A to vyvolalo mnoho diskuzí v USA, kde Lia Thomas, transgender šampionka, překonala všechny rekordy univerzitního šampionátu tím, že se ucházela o roli příští olympijské hvězdy. Mezinárodní plavecká federace FINA také počítala s vytvořením otevřené kategorie, což je návrh, který se zrodil na podporu genderové inkluze, ale který podle některých představuje riziko getoizace. Zákaz přišel i ze světového rugby. Neříkáme ne navždy, vysvětlil Koe. Doposud světová federace vyžadovala, aby transgender sportovci snížili množství testosteronu v krvi na maximálně 5 nanomolů na litr a pod touto hranicí se trvali nepřetržitě po dobu 12 měsíců před soutěží. Nyní je ale oznámení kompletní. O nastavení nových pravidel se postará ad hoc komise vedená nezávislým úřadem za účasti sportovních vědců a zástupce transgender. Budeme vedeni vědou o fyzickém výkonu a mužské výhodě, která se nevyhnutelně vyvine během několika příštích let, dodal Lord Coe.
Svou pozici upravíme, jakmile bude k dispozici více důkazů, ale věříme, že integrita ženské atletiky je prvořadá. V tomto smyslu atletika také revidovala kritéria účasti mezi ženami hyperandrogynních sportovců, jako je Caster Semenya. Budou muset snížit hladinu testosteronu v krvi pod 2,5 nanomolů na litr, teda z 5, a musí zůstat pod touto hranicí po dobu 2 let, aby mohli mezinárodně soutěžit v ženské kategorii na jakémkoliv atletickém závodě. Dosud platila omezení pouze pro závody na 400 metrů a výše. Takže zde můžeme říct, že se koná trošku spravedlnosti. Opravdu v tom sportu je to náročné. Jsou tam v tomto případě fyzické rozdíly, takže je jenom dobře, že se takto rozhodlo v rámci spravedlnosti soutěže. No a podívejme se, co se dnes píše v Itálii, například v deníku Libero. Open Arms, jet na Itálii, Salvini a pobřežní hlídka, všechno se změnilo. Takže to jsou titulky tohoto deníku z 24. března 2023, tedy ze dneška. A jedná se samozřejmě o soud, neboli o politický proces s Mattem Salvinim, který i dnes opět probíhal v Palermu. Takže zde tyto noviny právě uvádějí, jakým nevybíravým způsobem se vyjadřoval šéf neziskovky. Takže já vám přečtu, co se tam píše. Zakladatel Open Arms nikdy nevynechá příležitost během slyšení v procesu proti Matteu Salvinimu zaútočit na ministra infrastruktury a dopravy samozřejmě v Itálii. Jako svědek dnešního ranního slyšení Camps, tak se jmenuje ten šéf neziskovky, okamžitě, jak se tady píše přesně, vyzvracel jet na Itálii. Od tohoto procesu očekávám jen jednu věc, spravedlnost. Také očekávám, že toto pohrdání životem, kterého jsme svědky, jednou provždy končí, dodává Camps. Šéf neziskovky Open Arms, ještě pro jistotu dodávám. Postoj pobřežní stráže se změnil a zdá se, že nevládní organizace se staly velkým nepřítelem Itálie a že za všechny problémy země můžeme my. Silná slova, která tak, dá se říct, poskvrňují nebo špiní naše vojáky, píše autor článku v deníku Libero. A tito vojáci, tito členové pobřežní hlídky stráže v posledních hodinách provedli 4 operace a přivezli do bezpečí asi 500 lidí. Takže stručně řečeno, jeviště soudu dává hlas těm nevládním organizacím, které se prakticky zaměřily na italskou vládu, zvedli laťku především tedy na premiérku Meloni, Salviniho, ministra Piantedosiho. No a nakonec Camps také mluvil o ztroskotání lodi v Kutru. Nikomu se nelíbí mít 80 mrtvých na Prahu a tak dále. Jsme svědky pohrdání životem, jaké v Evropě nikdy nebylo. Nemyslím si, že bychom měli dovolit, aby toto pokračovalo. A na všech životech záleží a zaslouží si ochranu na moři. Všechny mezinárodní konference nyní rozhodují, že všechny životy jsou si rovny. To se ovšem tady neděje, spíše jdeme pospátku v mezinárodních dohodách o námořním právu. Takže toto je velice vážné, řekl Camps. A musíme doufat, nebo doufáme, že to musí skončit a že italská justice tuto situaci ukončí, takže takhle nám tady
šéf Nediskovky hrál na city u soudu, no nicméně to tam bylo zřejmě velice zajímavé, protože v jednu chvíli přerušil jednání na několik minut poté, co mezi žalobcem Calogero Ferrara a obhajkyní Matteo Salviniho Giulia Bongiorno byly nějaké dohady, no tak vždyť víme, že Giulia Bongiorno si nenechá, tak říkajíc, šlapat po hlavě. No, uvidíme tedy, co dál. Samozřejmě budeme i nadále informovat, jak se to všechno bude dále vyvíjet. Ostatně, co se týče politických procesů, takže na ty my jsme bohužel zvyklí, že jsou čím dál častější a dějou se prakticky všude. No a co se týče slíbeného tématu, my s Natalíři, tak tady mám jednu novou zprávu, kterou jsem získala přímo z informačního serveru, jmenuje se Quotidiano Sanità a je to informační server, co se týče zdravotnictví a vůbec veškerých informací, co se zdraví týče. Je to oficiální server, takže zde je zpráva a je to zpráva z 23.3. tohoto roku, takže ze včerejška. A já vám to přečtu. Zde máme nadpis Hmyzí mouky, 4 meziministerské vyhlášky podepsané k regulaci jejich prodeje. Přehledné etikety a oddělené regály. Takže oznámení na tiskové konferenci po včerejší dohodě státu a regionu. Spotřebitelé musí mít všechny informace, aby si vybrali tento typ produktu, řekl Adolfo Urso, ministr podnikání a Made in Italy, a Schillaci, což je ministr zdravotnictví, ujistil, že NAS, Nucleo Antisofisticazione e Sanità, což je vlastně skupina tvořená karabiniéry, zaměstnanými ministerstvem zdravotnictví s cílem chránit zdraví občanů kontrolou potravin. Takže Schillaci ujistil, že NAS bude neustále monitorovat. Takže jak jsem již řekla, zpráva z 23. března. Toto, co jste slyšeli, byl Perex a tady je článek. Dnes jsme podepsali 4 vyhlášky týkající se 4 různých mouk pocházejících z hmyzu, tedy potravin, které se tradičně nevyskytují ve stravě, v naší stravě. Můžeme se živit tím, co považujeme za nejvhodnější, ale pokud jde o cvrččí mouku, saranče stěhovavé, moučného červa a larvu Alphytobius diaperinus, myslíme si, že potřebujeme označení, které včas a viditelně uvede, které produkty pocházejí z tohoto hmyzu. Oznámil to ministr zemědělství Francesco Lollobrigida a to na společné tiskové konferenci spolu s ministrem podnikání a Made in Italy Adolfem Urso a ministrem zdravotnictví, který se jmenuje Orazio Schillaci. Tady mluvíme o Itálii, takže podpis navazuje na dohody dosažené včera na konferenci státu a regionů o 4 různých návrzích vyhlášek a povinných indikacích pro uvádění potravin obsahujících 4 hmyzí mouky na trh, tedy ještě jednou cvrččí mouka, mouka Alphytobius diaperinus, to jsou ty larvy, mouka Tenebrio molitor, to jsou ty, já nevím, můry, můžeme tomu říkat, nebo moly, a mouky ze sarančat, tedy locusta migratoria.
Všechny návrhy dekretů jsou od ministra zemědělství, potravinové suverenity a lesnictví ve shodě s ministrem podnikání a Made in Italy. Kraje v kladném stanovisku doporučili a vláda souhlasila zajistit plné zapojení ministerstva zdravotnictví do vydávaných vyhlášek a umístit výrobky do vyhrazených regálů, aniž by byla dotčena opozice vůči evropskému rozhodnutí. Tady vysvětlím tedy, že nynější italská vláda byla proti tomuto rozhodování, co se týče uvádění toho hmyzu na trh takto. Takže aniž by se samozřejmě teďko v tuto chvíli o tom diskutovalo, tak rozhodnutí uvést moučku z hmyzu na trh, ta konference regionů vlastně se měla vyjádřit k označování těchto produktů, pracovala na vložení dalších záruk ochrany zdraví spotřebitelů, protože je potřeba opatrnost a všechny záruky, takže alespoň v Itálii, jak vidno, se koná aspoň tímto způsobem, že jo. Tedy Federico Caner, to je radní regionu Veneto, koordinátor zemědělské komise, konference regionů a autonomních provincií. Na konferenci států a regionů jsme se shodli na opatření, ale také jsme požádali o objasnění různých aspektů, zejména o vyjádření ministerstva zdravotnictví o rizicích pro spotřebitele a tudíž o plné zapojení ministerstva zdravotnictví do emisní fáze vyhlášky. Dále nutnost uvést složení na etiketě, i když složka není přítomna v maximální předpokládané míře, ale také v případě, že je přítomna v nižších množstvích, aby se zabránilo nerozlišujícímu použití a možnému podvodu. Takže opravdu i v minimální výši, jakmile tam něco je, tak už oni chtějí, aby to opravdu tam bylo napsáno, což je teda výborné, alespoň takto. Ten spotřebitel může být chráněn a tím, že vlastně tyto produkty budou muset být úplně ve zvláštních regálech a bude to muset být všechno popsané viditelně. Caner se dále vyjádřil, že jsou nutné jasné informace na obalech a o každém aspektu potravinového řetězce, že jo, ta výroba, odkud a jak, včetně řízení při jejich vystavování a zveřejňování všech produktů obsahujících hmyzí moučku. Takže tam samozřejmě jde o to, aby byla ta kontrola opravdu a bylo to zařízené tak, aby se tyto produkty opravdu dostávaly na ty regály, zvlášť tam, kde mají být. Stejné řízení prodeje právě, jak se dále píše, musí probíhat v jasně identifikovatelných regálech, ano, a umisťovat produkty na vyhrazené police. Použití mouky z hmyzu musí být jasně vysvětleno, stejně jako možná zdravotní rizika. Takže ještě se budu opakovat, opravdu teda alespoň takto, když už nám to vlastně vnutili, tak alespoň v té Itálii se budou snažit tímto opravdu, aby to nemohlo být nějak namíchané a bude to muset být opravdu zvlášť, tak to jsem opravdu ráda. Nicméně pokračuji, spotřebitelé musí mít všechny informace, aby se samozřejmě mohli rozhodnout si vybrat třeba tento typ produktu, řekl Adolfo Urso, který dodal, že díky rozhodujícímu příspěvku regionů a soudržnosti vlády v této otázce spatřila tato opatření světlo v tom italském žargonu, kdy se rádo mluví těmito způsoby, to znamená, že se to opravdu rychle a s jednomyslným počtem hlasů odsouhlasilo, což naznačuje, že je to správný způsob ochrany středomořské stravy.
ano, na tu, kterou jsou v Itálii zvyklí a právem jsou na tuto kuchyni hrdí. No, dále podle ministra Urso je důležité, aby spotřebitelé byli informováni o tom, jak a z čeho byly produkty vyrobeny, odkud mouky pocházejí, a jsme si vědomi, že ne každý používá stejné nástroje a ekologické normy a certifikace jako my. Budeme spolu s NAS, tedy s tou komisí, jak už jsem vysvětlila, s tou skupinou, dohlížet na úplné dodržování ustanovení, která byla dnes oznámena, a to, jak pokud jde o zákaz používání hmyzích mouček v potravinách typických pro středomořskou stravu, jako je pizza a těstoviny, tak o shodu označení výrobků, co obsahují a musí být viditelné a jasné, ještě zdůraznil ministr zdravotnictví Skiláči. Kdo si koupí tyto produkty na bázi hmyzí moučky, dodal, musí vědět, že existuje riziko alergie, i když nyní nevíme, jak konkrétně to kvantifikovat. Dnešní tisková konference, uzavřel Skiláči, naznačuje dokonalou integraci mezi ministerstvy, co se týká této otázky, takže to bylo Quotidiano Sanità, teda deník, co se týče zdravotnictví. A myslím si, že teda, když už tady máme to zlo, tak alespoň je tady opravdu ta naděje, že tady bude tam větší kontrola a toto zboží bude muset být opravdu stranou od ostatních výrobků. Další téma je velice smutné, a jedná se to teda těch různých případů, kdy se dějí teda ta náhlá úmrtí nebo ta náhlá onemocnění, nevolnosti. Tady v Itálii opravdu je to neskutečný fenomén, speciálně u mladých lidí. A píše se o tom, dokonce se to dostává i do různých deníků. Takže ty zprávy a to je jasné, že to nebudou všechny zprávy, ale některé zprávy se opravdu už dostávají delší dobu tady do podvědomí. No a máme tady třeba z 22.3. článek od Antonia Oliviera, kdy teda píše o tom, že během jediného dne nás opustili dva mladí lidé, kteří nebyli ani dospělí. Jednomu z nich bylo pouhých 17 let a když byl ve třídě, došlo k zástavě srdce, ku podivu stále častější u takto mladých jedinců po dobu vlastně několika těch posledních let. Měl život před sebou, život, který už tam bohužel není. A na druhou stranu zase druhé dívce, Assunta Russo se jmenovala, bylo 16 let. A ta zemřela na obvyklou a smrtelnou náhlou nemoc. Náhlý případ, ano. Takže to je novinka, která opravdu nemůže být normální. Prokletí takzvaných náhlých onemocnění neustává a prakticky každý den je třeba integrovat smutné účtování těchto úmrtí, těchto skonů. Studentka Assunta Russo, a to je také scénář, který se opakuje, byla také propuštěna z pohotovostního oddělení nemocnice Giuseppe Moscati v Aversa. Po jednoduché kontrole, rychlá kontrola, která trvala pouhých 10 minut, šla tam právě kvůli nevolnosti, kterou cítila. Pouhé 2 hodiny po návratu však tato mladá žena, tato dívka, znovu se cítila špatně a zavolali vlastně rychlou pomoc. Přestože se jí lékaři snažili oživit, tak se nedalo nic dělat a Assunta už prostě zemřela.
Takže u vlastně strýce a tety, kde tato dívka žila, v oblasti San Marcellino, v oblasti Caserta, tak ti tedy naléhali na prokurátora, aby zahájil vyšetřování zaměřené na ověření příčin smrti. To se dozvídáme i od Caserta ČE. Takže další tragická epizoda, o které jsme se pouze zmínili, a ta se odehrála v Castel Fiorentino včera kolem 9. hodiny. Takže když to bylo napsáno 22., tak toto se stalo v úterý 21. A bylo to ve třídě Enriquez, to je, jak jsem pochopila, nějaká hotelová škola, tak tam náhle skolaboval právě ten 17-letý chlapec, jehož totožnost není známa, na zástavu srdce. Učitelka a školní asistent se mladíka okamžitě pokusili oživit. Poté přijeli lékaři, kteří zasáhli, použili defibrilátor. Zasahovat musela také letecká záchranka, která ho transportovala do florentské nemocnice Careggi. Bohužel se ukázalo, že vše bylo zbytečné. Tedy chlapec po dni utrpení a modliteb zemřel. Nyní se očekávají lékařské prohlídky a bude provedena pitva. No a jak uvádí Firenze Post, ředitelka Barbara Deli Nocenti sdělila, že od včerejška otevřeli krizové oddělení se školní psycholožkou na podporu spolužáků a učitelů a spolupracovníků školy. V tuto chvíli není známo datum pohřbu, kterého se zúčastní sbor, a tím i vyjádřili soustrast rodině. To bylo napsané teda v novinách přímo ve Firenze Post. Takže to je jedna z mála ukázek toho, co se děje prakticky denně. Dále můžeme uvést další příklad. Bylo to publikováno 22.3.2023 také a napsal o tom Tomáso Kroka. Takže to jsou informace, které se zakládají na základě i informací právě z novin. No a tady to začíná titulkem: Bolí mě hlava, spadne na podlahu v tělocvičně před očima svých spoluhráčů. Takže tady prostě náhle příhoda, bohužel smrtelná pro 12-letého Davida. Hrál basketbal se svými spoluhráči v tělocvičně školy Guarino v ulici Capitano Basile ve Favara v provincii Agrigento, tedy na Sicílii. Náhle se však pod vyděšeným pohledem ostatních studentů zhroutil k zemi v bezvědomí. Absurdní, nepřijatelná tragédie, která zasáhla Davida Licatu, který zemřel ve věku 12 let, potom, co bylo prozatím klasifikováno jako vždy náhlá příhoda, náhlé onemocnění, což je výraz, který v posledních letech bohužel velmi dobře známe. I přes rychlý zásah dvou záchranářů, kteří se ho pokusili oživit, tyto pokusy se ukázaly zcela zbytečné. Chlapec krátce předtím, než omdlel, řekl, že cítil trochu bolesti v hlavě. No, Messenger o tom psal, takže noviny, deník, Messenger, Davide Licata zemřel, když byl na palubě sanitky, která ho naléhavě převážela do nemocnice. Tělo bylo poté převezeno do San Giovanni di Dio v Agrigentu a starosta města Antonio Palumbo již vyhlásil na
den pohřbu městský smutek. Vrchní žalobce Salvatore Vella a prokurátorka Giulia Sbocchia si tedy vyžádali prostřednictvím karabiněrů osvědčení o způsobilosti, co se týče sportovní činnosti tohoto dítěte, a bude samozřejmě ještě pitevní vyšetření. Každopádně v tuto chvíli nebyly zjištěny žádné přestupky. Takže další dítě, které ve svých 12 letech náhle opustilo tento svět. Stále se budu asi opakovat, ale opravdu tyto věci se neděly před několika málo lety, před jistým obdobím. Co se změnilo v těchto posledních, dejme tomu, 2 letech? Ano, něco se změnilo, víme, co se změnilo. A tuto otázku si klade každý dnes. Bohužel zde se dějou tyto věci a není to teda jenom samozřejmě u dětí, ale je to i u 20-letých, 30-letých, 40-letých a 50-letých. V této kategorii těch právě mladších je to úplně nejvíc do těch 50 let, ale stále více se to děje i právě na půdě školy nebo v tělocvičnách, nebo že se prostě někdo třeba i neprobudí, nějaký ty studenti, že se neprobudí. A opravdu to není samo sebou, to nejsou lidé v letech s patologiemi, lidé, kteří jsou na tomto světě dlouho a u kterých by se dala předpokládat nějaká ta nemoc a s tím související potíže. Mluvíme o zdravých mladých lidech.